Kdekoliv se rozhlédneš od Votic po krajině, sníh leží tiše a měkce. Tu na silnici je proházena pouze úzká cesta, která se prodírá mezi vysokými vrstvami sněhovými. Ejhle, Česká Sibiř. Tak popisuje krásu zimní krajiny kolem Votic spisovatel dr. Jan Herben. V táhlém údolí obklopeném kopci, z nichž některé mají výšku až 600 metrů nad mořem, se nalézají Votice. První písemná zmínka o nich je ze druhé poloviny 12. století. V držení je měli Skuhrovští, Šternbergové, kaplíři ze Sulevic, Vrtbové a další. Toto město se stalo postupem let přirozeným centrem celé oblasti. Uplynulá staletí zaznamenala na věčnou paměť desítky významných staveb. Tyto artefakty dotvářejí v mnoha případech pohled na současné Votice. Centrem města je Komenského náměstí. Od pradávna sem míří všechny hlavní ulice i uličky. Toto náměstí je chloubou města. Vévodí mu stará radnice, jejíž původní stavba vznikla kolem roku 1661. Budova byla po četných požárech v průběhu staletí mnohokrát přestavěna. Nachází se zde kašna, která v minulosti sloužila jako zdroj pitné vody i jako požární nádrž. Ozdobou města je krásné mariánské sousoší. Většina soch pochází z dílny Brokoffovy. Sochy prokazují velkou uměleckou invenci a dokonalé provedení. Panna Maria je z doby podstatně mladší. Komenského náměstí prošlo v nedávné minulosti řadou nezrovna citlivých proměn. Naštěstí většina domů zde zůstala zachována a tvoří po opravách nezapomenutelný kolorit malého města. Rekonstrukcí domu krabicového typu vznikla nová a velmi zdařilá stavba radnice, která je pýchou města. Dominantu města tvoří kostel svatého Václava, připomínaný už v roce 1352, i když základy stavby jsou mnohem starší. Hlavní oltář je barokní, vyzdobený Brokoffovými plastikami. Výzdoba znázorňující lidské bytosti přibližuje víru člověku. Interiér kostela působí intaktním dojmem. Před kostelem nalézáme sochu svatého Václava s blanickými rytíři. Je to dílo významného českého sochaře Čeňka Vosmíka. Socha byla slavnostně odhalena v roce 1937. Františkánský klášter byl založen v roce 1627 za panování Sezimy z Vrtby. Nynější podoba kláštera pochází z druhé poloviny 18. století. V minulosti sloužil jako úřad, v době socialismu zde byly dokonce výrobní haly. Klášterní kostel svatého Františka z Assisi vznikl v polovině 17. století. Hlavní oltář je barokní s obrazem svatého Františka. V kostele je i Panna Maria Votická, obraz, který má údajně zázračnou moc.
Ke stavbám církve římskokatolické patří také starobylá budova fary. Nejmladším kostelem ve městě je kostel Československé církve husitské, vystavěný ve 20. letech minulého století. Starý zámek. Tak se dnes nostalgicky nazývá někdejší budova zámku a pivovaru, která byla sídlem vrchnosti. Budovy v minulosti několikrát vyhořely a dodnes čekají na opravu. Nedaleko se nalézá takzvaný Nový zámek, kdysi měšťanský dům. Později zde přebývali majitelé panství. Město má i další zvláštnost. Součástí františkánského hřbitova je stavba takzvaného Božího hrobu. Vznikla už v roce 1685 za panování Vrtbů jako přesná kopie Božího hrobu v Jeruzalémě. Ve Voticích byla v minulosti početná, významná židovská menšina. Byla zde synagoga, škola a mnoho židovských živností. Dnes je jediným svědkem pohnuté historie židovské pospolitosti hřbitov. Je pečlivě udržovaný a turisty navštěvovaný. Stavba železnice z Prahy do Vídně v 19. století snad nejvíce ovlivnila Votice a okolí. Městu se dostalo konečně pravidelného spojení se světem. Současnost patří více dopravě silniční. Díky rychlé silnici lze dojet z Prahy do Votic za méně než hodinu. Děti jsou budoucností národa, tak praví klasik. První zmínky o votické škole jsou z 15. století. Odpovídající školní budovy se Votice dočkaly až v roce 1899. Tato škola po rozsáhlé modernizaci a přístavbě slouží do dnešních dnů. Votice jsou oceňovány jako dobré místo k bydlení. Nasvědčuje tomu velké množství nových rodinných domků. K občanské vybavenosti patří dům s pečovatelskou službou, hasičský dům, budova knihovny a další stavby. Tak jako v jiných malých městech se ve Voticích rozvíjela řemesla. Ve 30. letech minulého století se zde dokonce pořádaly výstavní trhy. Na ty navazuje současné podnikání. Největším podnikem ve Voticích je Teslatech. Více než 250 zaměstnanců, moderní technologie na osazování, testování a nastavování desek plošných spojů povrchovou montáží, mechanický provoz zaměřený na tváření plechů a logistické služby umožňují komplexní výrobu elektronických zařízení pro tak náročná odvětví, jako jsou telekomunikace, informační technologie, satelitní navigace, medicína, protipožární technika a automobilový průmysl. Moderní montážní a testovací linka s kapacitou až 100 000 součástek za hodinu klade vysoké nároky na vzdělání, manuální zručnost, pečlivost a pracovní zkušenosti pracovníků. Některé desky obsahují až 6 000 součástek. Výrobky jsou nejen montovány, ale i testovány automatickými optickými testry a rentgenem a samozřejmě i oživovány. Výrobky společnosti jsou distribuovány do více než 50 států celého světa. Firma sklárny Cavalier se ve svém provoze ve Voticích specializuje na výrobu kovových sklářských forem. Jsou zde vyráběny v mnoha provedeních. Při jejich výrobě je nutné splnit nejen technologické podmínky, ale často i složité návrhy sklářských výtvarníků. Vždy se jedná o přesnou a náročnou výrobu. Dalšími výrobky jsou populární detekční trubičky pro zjišťování alkoholu anebo oxidu uhelnatého. V neposlední řadě firma vyrábí laboratorní přístroje a pomůcky a především plynové hořáky na leštění a zpracování skla. Výrobky této firmy, která vyrábí skleněné výrobky v nedaleké Sázavě, najdeme v podnikové prodejně.
Vraťme se však na Votické náměstí. Každoročně na podzim tu probíhají svatováclavské slavnosti. Mnoho lidí se znamenitě baví, každý nachází něco zajímavého pro své potěšení. Jací jsou lidé ve Voticích dnes, to lehce poznáme ze setkání s nimi. Jsou příjemní a pohostinní. Jací byli v minulosti, nám řekne kronikář města pan Pavlovský. Votičtí občané rozhodně nepatřili mezi občany, kteří by skláněli hlavu před jakýmkoliv zákonem nebo nařízením. Nejlépe se to projevilo v 19. století, kdy ve Voticích byly hned 3 vzpoury. První z nich byla dost kvůli takové malichernosti, kvůli peří. Totiž vrchnost neoprávněně požadovala odvod peří. Občané se bouřili, přišla armáda, došlo ke styku s armádou, i když nepadl jediný výstřel, ale celá ta vzpoura byla rozehnána a tresty za to byly pak vysoké až 15leté. Druhá taková vzpoura, to už se týkalo protivládního protestu, byla svolána, takové velké shromáždění bylo svoláno až na horu Blaník, kde byli lidé z celého širokého okolí. Ovšem tam už byli připraveni četníci a po úvodních projevech četníci celé shromáždění rozehnali. To bylo 30. srpna roku 1868. A na dušičky roku 1899 byla další takové shromáždění na Votickém náměstí, kde lidé protestovali proti zrušení jazykových nařízení. Ovšem svůj hněv obrátili špatným směrem, protože začali vytloukat okna na náměstí i v ulicích. Naštěstí je uklidnila městská rada, která poslala také protest proti zrušení jazykových nařízení do Vídně. Ovšem, jako vždy, to skončilo špatně a úřední řečí zůstala i nadále němčina. A ještě jedna zajímavost. Na kopci nad Voticemi, v místě, kde dnes roste krásný javor, stávala šibenice. A večer tam prý straší. Nelze pominout památný Hostišov. Je zde vila projektovaná architektem Kotěrou pro spisovatele doktora Jana Herbena. Býval zde hostem i profesor Tomáš Garrigue-Masaryk. Vyzdobena je z grafity malíře Jaroslava Panušky. Nedaleko Votic směrem k Sedlčanům se nalézá takřka pohádkový zámek Vrchotovy Janovice, který stojí za to, aby byl navštíven. Je obklopen krásným parkem, ve kterém na jaře rozkvétají azalky a rhododendrony. Zámek má krásný interiér, který sloužil poslední majitelce, baronce Nádherné. Zámek se stal v dobách mezi 2 válkami minulého století útočištěm mnoha literátů a významných osobností kultury. Vraťme se však na Votickou radnici. Není jednoduchý úkol postarat se o rozvoj města a jeho budoucnost. Územní plán, to je každodenní pracovní pomůcka starosty pana Slavíka i místostarosty doktora Vinče. Závěrem lze říci, že Votice, malé město s velkou historií ležící uprostřed krásné přírody, stojí za to navštívit.